Ahoj všichni, já vás dám u dalšího videa a dneska vám ukážu, jak udělat vlastní Minecraft server. Bude to takový tutoriál a pokud vás už nebaví vytvářet servery přes nějaké Aternosy, což já jsem třeba s Aternosem vůbec neměl nějaké dobré zkušenosti, většině mi to nešlo, nebo jsem tam se moc nevyznal v tom jejich nastavení, tak já radši používal úplně něco jiného. Ukážu vám, jakým způsobem používáme my, nebo jakým způsobem si děláme Minecraft server, když natáčíme Herobrina, nebo když natáčíme cokoliv, nebo cokoliv stavíme, děláme surové úplně cokoliv, může to být i modovaný Minecraft a tak. Pro více videí dejte odběr, zvoneček, like, dislike, sdílej někomu a klidně udělej klip a ulož to do playlistu. Můžeme jít dál. Takže jo, mě se zatím za těch pár let osvědčila jedna stránka, se kterou teda jsem spokojený asi od roku 2016-17 možná. A nikdy s tím nebyly žádné problémy, zkoušeli jsme samozřejmě i, zkoušel jsem Hikory a nějaké další Minecraft servery, nebyly špatné, ale neúplně každý disponoval nějakým free serverem. A přece jenom, když chcete jenom nějaký free server rychle vytvořit na nějakou mapu zahrání nebo tak, tak to buď můžete udělat přes LAN, to vám ukážu v příštím videu, anebo to můžete udělat přes tuhle stránku, která se jmenuje Server Pro. Jediné, co musíte udělat, je si tady založit účet, anebo si tady jít přes účet od Google, od Facebooku, od vašeho Discordu, od Twitche, anebo od GitHubu. Já už tady mám teda vytvořený účet, pokud nemáte, tak klidně můžete jít přes váš Google account, což je asi nejjednodušší volba, společně asi s Facebookem. Ten Facebook je pravda, že občas tam nějak nešel, ta komunikace se nenačetla, ta druhá stránka, ale to vůbec nevadí. Přihlásíte se tady, dám normálně klasický sign up, už jsem tady přihlášený na mojem účtu. A co vlastně vy, jak sem přijde, tak uděláte? Nebudete tady mít nic, budete tady mít create server, vy si vytvoříte server, jo, úplně jednoduše dáte create server a mi už to tady ukazuje, že free server nemůžu mít, protože můžete mít maximálně jeden, což já mám tedy ne tady, ale prakticky stejná věc jako create server je resum server. Ve vašem případě, když tady nic nebudete mít, tak dáte create server. V mém případě resum server, protože můžete mít jenom jeden free Minecraft server na jednom accountu. A co tady uděláte? Tady uděláte prakticky jenom to, že tady ten free server si necháte. Samozřejmě dá se teda i platit, $5 za měsíc, což si myslím, že při 2 GB není zas tak moc. A ten 1 GB server vám myslím, že docela stačí na takové ty klasické hraní, kdy tam máte pár lidí, kdybyste samozřejmě chtěli nějaký server rozjet to ve velkém, kdy jste tam chtěli mít 300 lidí, 300 000 modů, tak vám určitě 1 GB nebude stačit, ale to by vám nestačilo na žádné stránce. Tady si klasicky můžete dát Kanada nebo Francie, ostatní jsou nedostupné. Tady si můžete napsat, jaký chcete hostnej vašeho serveru, můžete si změnit i tu tečku zatím. Prakticky je to úplně jedno, co tam budete mít, jo. Tady si můžete nastavit, jestli chcete vanilu, jestli chcete spigo, jestli chcete craft bucket a můžete si tady dát úplně jakoukoliv verzi. Většinou, když vyjde nějaká verze, tak ta nová je tam většinou tak do těch pár dní, do týdne už tady byla. A pak tady uděláte, že napíšete tady tenhle kódík. Tak a po úspěšném napsání kódu se vám zapne server. Jo, teď mě se nezap, super. Ne, vy samozřejmě až tady přijdete, tak si můžete jakkoliv ten server pozměnit, jo, můžete si dát difficulty, game mode, jakýkoliv offline mod, jestli to zaplímit, nebo vyplí, když máte vares, command bloky vyplé, zaplé, jestli chcete spawnovat zvířatám, kolik chcete hráčů, jestli tam chcete zombíky, pvpčko, jestli chcete zemí zapnout. A pokud chcete další server pro Properties, tak ty najdete tady ve Files a najdete to tady server Properties. A tady už si to klasicky normálně pozměníte. Co? Tady už si klasicky pozměníte, co chcete, jestli si chcete změnit, já nevím, port. Jestli chcete, nevím, opravdu je to tady docela dost, ale samozřejmě já to většinou moc neměním, protože není tam moc co měnit, maximálně tak ten difficulty, ale to se dá změnit samozřejmě pak i v Minecraftu ve hře přímo, a nebo ten game mod. A kdybyste tady chtěli dát vlastní mapu na ten server,
tak si dáte files. Kdybyste chtěli na moje mapu, tak si to tady nahrajete v zipu a dáte upload. Uploadne se vám mapa, tak tady. Pak si kliknete na to, co jste nahráli, dáte si jenom unpack archiv. Dobrý, jo, máme to tady. A teď už si jenom web worlds, tady změníte, dáte si tady tohle a pak ten server restartujete. Pokud chcete jiný server než jedna, Vanilla 1.21, tak se to samozřejmě můžete změnit tady change node, nebo to můžete change node už když ten server tvoříte. Je tady i možnost, že chcete vymazat nebo nevymazat věci. Komplet celý server chcete nový, tak dáte yes. To se samozřejmě hodí, když přihazujete tu verzi, poněvadž vždycky čistá ta verze je lepší, poněvadž aspoň se vám to nebude ničím zpomalovat a tak. Já si tady můžu nastavit třeba spigot, že chci, a pro ukázku 1.16.5 třeba, jo, dáte si potom reinstall, tak, a vaše IP adresa je tady, ještě ten server je offline, tak si ho zapneme, skopinujeme z IP adresu, půjdeme na Minecraftu, multiplayer, klasicky, dáme si add server, tady si to skopírujeme, CTRL-V, done, refreshneme to párkrát, než se to načte ten server, tak to nějakou minutku trvá. Tak, už by to asi měl načíst, ano, o, je to skutečně ten server, jste měřili ještě jednou. Tak, a jsme tady, a můžete hrát klasicky, jo, máte tady klasický Minecraft, může se někdo na to připojit, přátelům jenom pošlete vaši IPinu a můžete normálně hrát. Je to fakt jako stabilní, nemám se server pro žádné problémy. I v komunikaci, jo, když prostě uděláte něco špatně nebo si chcete něco zeptat, tak jim tam napíšete a oni do 24 hodin vám napíšou. Několikrát mi odepsali úplně v pohodě. A tak no. Je to myslím, že mnoho nás umí lepší než Aternos. Mě se teda v tom dělá daleko lépe. Samozřejmě se vám může stát, že když si budete zapínat ten server, tak před váma budou nějací lidi. Budete jakoby v pořadí. Ale myslím si, že jako většinou, když to zapínáte v rozumnou dobu, tak tam nikdo není před váma. A maximálně si tak třeba nějakých 10-15 minut, půl hodiny počkáte, když tam je nějakých 100-200 pozic před váma. A ještě vlastně teda jedna věc, ten server si vždycky po hodině tady musíte renewnout, což vlastně si jenom prodloužíte na další hodinu. Je to naprosto jednoduchý, dáte renew, opíšete zase ten kódík a renewne se vám to na další hodinu. Myslím, že je to, no a to vždycky píše do chatu, vám to vždycky napíše, že server will expire in 10 minutes, 5 minutes a minutu to dává upozornění před koncem serveru a myslím, že to každý si může zapamatovat, že to co hodinu nebo třeba co půl hodiny jenom bude obsat kódík, myslím, že to není nic strašného za to, že máte zadarmo Minecraft server, který je úplně v pohodě. Myslím, že je to teda mnoho na sebe lepší než Aternos. No a teda, když si to zapomenete renewnout, tak vůbec nepřijdete o ty data z toho serveru, uloží se vám to všecko do té kartičky, co byla na začátku, jo. Což je tady, když kliknete, tak do tady té kartičky, které budete mít offline a budete tady mít expired napsané a datum a vždycky měsíc se tam to tady budete mít a po měsíci se to maže. Mě se asi za tu celou dobu působení stalo jenom jednou nebo dvakrát, že jsem vymazal celý server a celá mapa a teď už si na to dávám opravdu pozor a většinou to jako všechno stíhám, takže tady toto je naprosto v pohodě. Všechny odkazy máte v popisku videa. Pokud byste měli nějaké dotazy, klidně napište do komentářů. A já se asi pro toto video loučím a u dalšího videa zase čau.